Čau, já jsem Magic. Přesně do videa vás dalšího videa. Dneska si ukážeme kouzlem magické osmičky. Takže já vám teďka vyberu nějakou předpověď. Už mám nějak tak vybráno. To bude vaše předpověď a my se na ní nebudeme koukat. Já teďka budu pokládat karty a vy mi můžete kdykoliv stopnout. Například tady bych řekl divák stop. Já bych se ho zeptal, jaký balíček mi sympatičtější, a on by řekl tento, dobře. Já otočím první kartu a je to osmička. Takže odeberu 8 karet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Mně stačí udělat magické gesto a jednou všude jsou osmičky. Tedy, jestli mě to neklame, tak by i předpověď měla být osmička. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo, jestli jo, dejte like, popřípadě odběr, takže čus.